V tomhle videu vám ukážu, jak změnit zásady hesla. To znamená, že heslo už nebude muset být minimálně 7 znaků dlouhé a nebude muset splňovat písmena, číslice a speciální znak. Tak jsme se teď přihlásili na účet Lucie, kde máme heslo Lokomotiva 11 podtržítko. Teď si ho zkoušíme změnit, ale jelikož ještě nemáme správně nastavený na serveru zásady, tak nám to nepůjde. To se teď přesvědčíme a vidíme, že nás to nepustí. Tak, teď si jdeme na server, otevřeme si konzoli MMC. Tam si přidáme snap-in. Přidáme si editor zásad a skupin. To si přidáme. A v této položce přidáváme naší doménu. Jelikož nemáme zaznamenaný nějak rozšířeněji, tak máme defaultní skupinu. Tady si rozklikneme konfiguraci počítače a zásady a předvolby zásady Windows. Dáme si zásady účtů. Tak a tady ta položka nám říká, zda heslo musí splňovat právě speciální znaky, číslice a písmena. Dáme zakázat, my budeme chtít heslo jenom 1, 2, 3. Minimální délku hesla si dáme jako 3 znaky. Plus nesmíme zapomenout nastavit 0 dní pro změnu hesla. Že nesmí být stáří hesla delší než 1 den, jinak by nás to teď nepustilo. Tak máme pravidlo aplikované, se vrátíme, odhlásíme se, respektive dáme Ctrl Alt Delete a dáme změnit heslo. A to se nám povedlo. A teď si ukážeme, jak to pravidlo vyresetovat. V případě, že bychom tady měli víc pravidel, tak můžeme jednoduchým příkazem, příkazové řádce, vyresetovat to nastavení. Na to nám poslouží jednoduchý příkaz. Tak je to vlastně vymazání group police domény. Ty dva procesy probíhají téměř paralelně, je nepochybné, že kromě těch různých agentů je velkým problémem. Tak tady vidíme, že se to ještě neaplikovalo, my si to musíme jenom refreshnout. Administrativy bez jejího vlastního přístupu by nebyly ty akce on-premise možné, proto samozřejmě se vytváří. A vidíme, že už je to zase resetované na délku hesla 7 znaků, stáří minimálně 1 den, takže nám to funguje.